Ahoj všem, já vás vítám na třetí přednášce od společnosti MOB.cz, kdy pokračujeme další částí za hranicema LARPu. A než začneme, představil bych se ve společnosti MOB.cz pracuji jako team leader a senior programátor. A asi stačilo pro představení, ale můžeme asi začít těma králíkama. Takže se podíváme na to, vezmeme toho jednoho králíka zatím. Představíme si, co to vlastně RabbitMQ je. Možná otázka, víte někdo, co to RabbitMQ vůbec je? Pracujete s tím někdo? Docela dost pásně. Takže tato první část bude taková spíš teorie a overview nad tím, co to je, co to představuje. Takže tady si to můžete představit jako tady tu krabičku. Je to messaging broker, který implementuje AMQP síťový protokol. Co to znamená, si řekneme za chvíli. Messaging broker a jeho role je taková, že do té krabičky můžeme posílat nějaké zprávy. Tohle je tam ta krabička producer, která zprávy může posílat do Revita a v Revitu ta zpráva nějakým způsobem projde, takže je to takový, když to řeknu jednoduše, průtokáč a může si ji vybírat na druhé straně nějaký konzumer. To, že to implementuje AMQP síťový protokol, je krásný v tom, že ten producer, RabbitMQ a consumer může být vlastně na rozdílných strojích, nemusí to být na jednom stroji. Co si pod tím producerem a consumerem můžeme představit, tak je to vlastně aplikace nebo nějaký script backendový. Jelikož je ta komunikace prováděná tím AMQP protokolem, tak producer může být napsaný v libovolném programovacím jazyce, například PHP, v Ruby. Consumer to samé, to znamená, že to napsat Node.js, můžeme napsat Java, pokud ten programovací jazyk umí komunikovat tím AMQP síťovým protokolem. Teď se podíváme trošku dovnitř na ten RabbitMQ. Tak ten má v sobě nějaké exchange, řekneme si pak, co to je, a nějaké fronty. Ta zpráva od toho producera přijde do exchange, a ta exchange tu zprávu distribuuje do fronty. Existují tam nějaké pravidla, jak ty zprávy přeposílat. Q vlastně je taky navázaná na ten exchange. Těch exchange tam může být několik, těch Q tam může být taky několik. Co si představit pod tou zprávou, tak ta zpráva vlastně může být v podstatě cokoliv, ale ne jakože úplně cokoliv, jakože tam pošlete objekt z Java nebo z PHP, ale může to být nějaký reprezentovatelná část, kterou se převést do stringu. Takže ta zpráva může představovat XML, JSON, nějaký YAML soubor, prostě cokoliv, co se dá dekodovat do stringu. Tak. To je taková ta nudná teorie, co to vlastně je. Teď se podíváme trošku, čemu to vlastně ten RabbitMQ je. Dáme si takový modelový příklad. Představte si, že za váma přijde váš kamarád nebo známý a má nový e-shop a chce nějakým způsobem importovat produkty od dodavatelů. Takže dejme tomu, že má nějaký e-shop začínající a má tisíce produktů. A chce po vás, abyste mu implementovali vlastně ten import. To znamená, že můžete komunikovat víc těch dodavatelů, takže každý dodavatel samozřejmě poskytuje jiné rozhraní API. Může to být service-based API, nebo nemá vůbec nic, budete muset používat nějaké testy Selenium, abyste si stahovali data a ukládali si je někam na disk. Tak možná otázka na vás, jak byste to udělali, úplně co nejjednodušší, když za váma takhle někdo přijde a bude chtít napsat něco jednoduchého, jak byste to udělali? Já se
Mimo Rabbit&Q. Z nějakého Krona. Kron, ano. A nejlepší nápady. Abych to udělal, abych to jako řekl jednoduše, napíšeme si prostě skript. Jelikož jsme tady PHPka, že asi všichni, tak ho napíšeme PHPku. A ten skript bude vlastně jednoduchý sekvenční skript, který si získá ty data od dodavatelů, nějakým způsobem nezpracuje, nebo dá si do nějakého repozitáře u sebe, repozitář si můžete představit, že to je například pole PHPku. To pole pak projedete vlastně foríčem a v tom foríči něco s těma produktama děláte, to znamená, že můžete si počítat mezi vaše marže, jaké budete mít náklady, přepočítávat skladové zásoby, prostě cokoliv nad těma produktama a ukládat to někam. To znamená, že se ukládat do databáze relační, že se ukládat do nějaký keywordů do databáze, do Redisu například a další věci, co vás napadnou s tím. Tak předpokládáme teda, že zpracování jednoho produktu bude v tom foríči trvat půl sekundy. Tak tady dávám příklad, když teda těch produktů 1000, tak si představme, že pokud napíšeme ten sekvenční skript a bude to procházet vlastně jeden po druhém, tak jsme na nějakých 500 sekundách, což je cca 8 minut. Tak já bych vám teď ukázal na simulátoru ten skript, jak jsem teď popsal slovně, tak si ho uděláme na tom simulátoru. Existuje simulátor na Rabbit&Q, dá se stáhnout z GitHubu, je free. Já vám teď ukážu, jako zapomeňte teď, že to je nějaký Rabbit&Q simulátor, že jsou tady nějaké věci jako Exchange.Q a Producer, ale uděláme si ten skript, co jsem teď popsal. To znamená, my si tady, tohle to první kolečko bude to, že si to vlastně získáme ty produkty od těch dodavatelů. Jsem povede na to kliknout. To nereaguje. Tak typický problém u lehkých přednášek. Takže teď, kdybych to tady mohl přeměnovat, zatím mi to nejde, tak budete chtít tady ty data. To zakra nejde. Tak tady to kolečko si představte jako získávání těch produktů od dodavatelů. To znamená, že tady je nějaký get product, si to představte. Takže to je nějaká vaše aplikační logika, která si získá ty data. Tady ta část je vlastně ten repozitář, co jsem říkal, to znamená, že si můžeme představit jako product repository. To znamená, že vlastně ten produkt přejde se do nějaký product repository. A teď projde dál do toho foríče. Co si představte tady tu krabičku, že to je jako ten foríč. A v tom foríči se to nějakým způsobem zpracuje. Já to teď ještě nebudu propagovat, aby jsme viděli, co to bude dělat. To znamená... Pošleme si tam teda produkty, takže si posíláme jakoby do foríče produkty teď nějakým způsobem. Skript nám prochází. Super. A v tom foríči něco teď děláme, takže se zpracovávají ty produkty, jak jsem říkal, takže ukládat do databáze, přepočítávat si tam různé data, jak potřebujete. To znamená, že jsme na těch 8 minutách, co jsem říkal, na tom slajdu předtím. Tak, a teď... Vrátíme zpátky. Tak, já to teď musím znovu.
prezentaci, že se to povede. Děli. Díky. Pak jestli mi pomůžeš ještě určitě. Takže se vrátíme dál a teď jste naimplementovali svému kamarádovi nebo známému, že se mu importují produkty do jeho e-shopu, super, může prodávat. Paráda. Tak jemu se začne dařit a začne růst. To znamená, že počet dodavatelů se zvýší a počet produktů se taky zvýší. Super, kamarád váš je strašně šťastný, ale pro vás to znamená, že ten skript, který jste napsali, tak dejme tomu, že teď se to zvýší na 1000 produktů a pokud budeme počítat těch půl vteřiny, tak najednou ten skript z 8 minut bude trvat 40 minut. Tak ještě se s tím asi ten váš kamarád způsob vypořádá. Tak, ale teď začne růst ještě víc a najednou z 5000 produktů bude mít 20 000 produktů. Pokud to bude trvat půl vteřiny, tak když si to spočítáme, doufám, že to spočítal dobře teda, tak to je nějakých 2¾ hodiny. Což už asi není úplně dobrý, pokud v té aplikaci bude nějaká chyba, nějaký skrytý bug a spadne, pokud poběží 2 hodiny a spadne po těch 2 hodinách, tak je strašně blbý o tom hledat. Vlastně ten problém je, pokud tam máte nějaký logi samozřejmě a najdete to v nich a chcete to nějakým způsobem debugovat. A pokud se to stane až po 2 hodinách, tak nevíte, co se děje. Tak, a teď si říkáme, jak ten čas prostě snížíme. Napadá vás něco? Více vlákem. Hapko není moc vláknový, ale je. Tak nějakou nadstavbou, ale bez nadstavby. Dobře, tak jak už máme přednášku o RabbitMQ, tak použijeme RabbitMQ. Tak já se vrátím, ještě poprosím Honzu. Se vrátíme k tomu simulátoru a teď už si to nepředstavujte, že to je nějaký sekvenční skript, ale představte si to tak, že tu aplikaci teď nějakým způsobem můžete rozseknout. To znamená, že ta část tady nahoře, což bylo získávání těch produktů, může být ten producer z toho RabbitMQ, jak jsme měli na tom prvním slajdu. Ta druhá část je Exchange a tady to je ta fronta. To je ta součástí krabičky toho RabbitMQ. A tady dole je vlastně ten consumer, to znamená, že z té aplikace vy si vydáte tu logiku z toho foriče do separátní aplikace nebo separátního skriptu a to je vlastně ten consumer, jak jsme si ukazovali tu krabičku na prvním slajdu. Co teď vlastně s tím RabbitMQ teda můžeme získat? Můžeme získat to, že jelikož implementujeme MQP síťový protokol, je možné udělat několik těch konzumerů. To znamená, můžeme si definovat například 3, teďko v tomhle případě. Tak, máme 3. Takže teď tímto můžeme docílit toho, že ta naše aplikace bude umět zpracovávat ty produkty vlastně o trojnásobek menší čas. To znamená, že teď se pošlu produkty, tak se mi začnou zpracovávat mnohem rychleji, než když tam byl jenom jeden. Tak k tomu je dobrý například ten RabbitMQ, k tomu se dostaneme na tom dalším slajdu. Dostaneme se teď dvě části, ale teď mi to nejde zní, a nevím, to by dva jiný. Může to přepsat vloženě, přepsat ten text a dát to na jedno? Jestli nejde přepsat ten text jakoby inline, na to roku a potom dát change. Jo, takhle. Já si dobře mohli, no, přes to, ale tady je vidět, já ještě zkusím tady, tady to funguje, já už to funguje tady, teda. Thank you.
Tak nevím, proč ten první exekoval. Já to tady narychlo nadesluju. Máme vlastně exchange a tu frontu, to znamená součást toho RabbitMQ. A teď si můžeme ukázat. Ta exchange vlastně, ta exchange v Rabbitu má několik typů. Na tom simulátoru tady máme tři teďko typy. Můžeme si vyzkoušet první, ten fanout. To znamená, že ten dělá jenom to, že ten, tu vaši aplikaci ještě rozšíříme, takže si tam děláme víc prompt, které jsou navázané na stejnou exchange. To znamená, že můžete mít konzumery, vlastně další součástí aplikace s těma datama, můžete dělat ještě něco jiného. To, co jsme si ukázali na tom prvním sekvenčním jakoby diagramu. Ty první konzumery můžou dělat to, že budou spočítávat například vaší marži, tamhle ten konzumer může dělat to, že to brouká třeba do Redisu. Tak a teď ten typ exchange fanout dělá to, že jenom vysílá broadcast, vlastně kopíruje ty zprávy do těch front. To znamená, že vlastně obě fronty dostanou stejné zprávy, takže vlastně stejné produkty a každý ten konzumer si to může zpracovat podle toho, jak potřebuje. To znamená, že ta vaše aplikace může na té první části dělat něco jiného, jak jsem říkal, to znamená Redis nebo si počítávat nějaké věci. Tak, pak můžete chytit to, že tady bude to vysílá nějaký data, to znamená ten payload, to jsou nějaký to je ta zpráva, to znamená, že může být nějaký string, takže se referuje nějaký string a můžeme routovat tu zprávu podle nějakého routing klíče. To znamená, že na frontě si můžete nadefinovat, že chcete přijímat routing key. Třeba product. Price třeba. Ale 602 zásoba. To znamená, že ta fronta teda musí být ten routing key stejný. Tak tady druhý teda ten product price. Zprávu můžete vysílat nějakým routing klíčem, to znamená, pokud chceme odeslat zprávu nebo product testovací, ten může být nějaké data, může to být JSON, já teď budu psát, jenom, že to je string, tady text, nic jiného se s tím nestane, a bude mít routing key product price. Tak teď budu vysílat vlastně, budu zpracovávat produkty, které jsou routované přes product price. Tady pak, pokud ten
pokud ty data, které získáte od dodavatelů, můžete vlastně posílat do té remittent view exchange vlastně s jiným rotovacím klíčem, pokud budete zpracovávat produkt skladovou zásobu, tak můžete posílat vlastně s rotovacím klíčem produkt stock. Tím pádem vlastně teď jsme si ukázali narychlo, co znamená vlastně ta exchange direct. Pak je tady ještě typ topic, to znamená to, že vlastně vy si tu vaši aplikaci chcete paralelizovat ještě víc. To znamená, že si tady přidáte více front a můžete to směrovat tak, že nemusíte očekávat, že vám bude chodit vlastně produkt přesně s routing klíčem product.stock, ale můžete si to routovat tak, že budete chtít product.hvězdička, tam jsou takový wildcardy a hvězdička znamená, že tam vlastně může být pod tím slovem cokoliv, to znamená, že vám tam projde jak ten product price, tak ten product stock, pokud bych si tady nadefinoval ještě jednu další frontu. Další možností toho topiku je to, že používáte wildcard hash a hash znamená to, že vlastně tam můžete mít těch stock několik, to znamená žádné nebo několik, to znamená, že tam může být product, stock, já nevím, že to chcete sklad 1 a sklad 2, tak to můžete routovat vlastně do jedné fronty stejně a zpracovávat to jinak do dalších front. Tak. Takže co jsme si teď vlastně řekli na tom slajdu a na tom obrázku, na tom simulátoru, tak vlastně můžete udělat na tom simskriptu paralelizovat vlastně ten proces. To znamená, že si nadefinujete ty queue, jak jsem ukazoval, několik těch queue a těch konzumerů vlastně tam můžete mít, kolik chcete. To znamená, že kolik jich tam dáte, tolikrát se nám to rozparalelizuje. Pak vlastně jsme si ukázali to směrování těch zpráv z toho exchange vlastně do fronty v rámci toho Reddita. Je několik těch typů vlastně, já vlastně přejdu na další slidy, takže to jsme si vlastně ukázali nějaké ty vlastnosti toho Reddita. Takže to směrování v názvosloví toho Reddita je routing, já tady mám teda to směrování produktu z exchange of front, to jsme si ukázali. Pak jsme použili nějaké pravidla, což jsem ukazoval ten product stock a product price, tak tomu se říká v tom názvosloví toho Reddita bindings. A zjistili jsme, že existuje několik těch typů exchange, které můžete použít v Redditu. Tak. A teď bych dal nějaké příklady, trošku na pokličku, vlastně jak, no, na co to používáme, na typické use case MOLu. Tak začneme warm-upem. Warm-up je u nás, jak už tady říkal Petr, jak dostáváme produkty z ERP systému SAPu k nám, to znamená Elastiku a do naší databáze, používáme Oracle, tak je potřeba vlastně dělat to, že ty produkty, které stahujeme ze SAPu, potřebujeme dostat do nějakého, tomu říkáme se nehávací schéma, protože Oracle má schéma, si můžete představit jako několik MySQL databází a ta naše produkce, ten web jede na nějakém schématu, dejme tomu s nějakým číslem 1, řekněme. A ten proces toho sehrání té webové synchronizace je o tom, že nahráváme ty produkty do nového schématu, který bude označený dvojka, ale ještě se nepoužívá. Takže my potřebujeme nějakým způsobem ty produkty nakešovat. Protože pokud bychom vlastně nahráli ty produkty do toho schématu a rovnou to schéma přepli, tak pustíme vlastně všechny uživatele na ty live produkty, které ještě nejsou nakešované a pravděpodobně ty servery asi si myslíme, že neustály. Takže ten warm-up dělá to, že předkešovává ty produkty do memcache. A pomáhá nám to v tom, že vlastně v těch dalších procesech, jak tady zmínila Petr Elastik, jak tam dostáváme ty produkty do Elastiku, v tom, že ten proces, vlastně ten Reddit, ty naše producři a konzumři, tak už pracují s zakešovanýma produktama. To znamená, že warm-up to nakešuje a Elastik už používá ty nakešované produkty, tím pádem jsme na nějaký potom půlhodinové době, pokud by to nebylo nakešované, tak můžeme se podívat například na 2 hodinách, pokud budeme používat Reddit, nebo i víc.
Dal jsem tady příklad, abyste viděli, proč se ten Volman dělá, protože synchronizujeme vlastně produkty ze všech e-shopů. Není to jenom, že máme Volman na Čechy a na Slováky, ale máme to na všechny shopy, protože to je jedna aplikace, jak už říkal Petr. Tak jak to vlastně děláme? Tak děláme to tak, že máme vlastně jakoby producera, který generuje produkty, vždycky je to rozdělené podle těch shopů a generuje 400 000 produktů, to jsou vlastně teď v tuhle chvíli všechny. Jo, protože pokud sečteme dáme ty, tak je to 700 000 produktů pro všechny shopy a pokud uděláme promo.cz 400 000 produktů, tak vlastně nakešlováme všechny. Děláme to tak, že generujeme vlastně zprávu, která vlastně JSON a obsahuje 100 IDček těch produktů. Naleje se to na nějaký exchange, kterou můžeme nazvat třeba warmup a z warmupu se to vlastně směruje do fronty, která se jmenuje warmup taky stejně. A používáme k tomu ten typ direct exchange a routujeme to přes switch product. Pak vlastně se dají vymyslet různý use case dál, který bychom mohli použít. Znamená, že nemusíme používat ten routingový produkt, jenom můžeme používat na to například frontu, potom topic, exchange topic, pardon. A můžeme to používat s routingovým s těma wildcardama, kdybychom chtěli použít ty produkty něčem jiném, nějakém jiném use case. Jo, to jsem se ještě nedostal k tomu konzumerovi, ten konzumer se to potom vybírá a nějakým způsobem nakšlává ty produkty do té merkeše. A to je vlastně asi všechno. Tak, pak další use case, na co Revit používáme, tak je tracking objednávek. To znamená, že opět komunikujeme s RPčkem, se SAPem, kde nám chodí statusy objednávek, když uživatelé si něco objednají, tak dostávají různé statusy, to znamená, že se vytvořila objednávka na webu, že se zpracovává na skladě, že je zabalená, že se odesílá, nebo že mají pak na prodejně. A všechny tyhle statusy se jim zobrazují v klientském centru. Takže k tomu používáme vlastně taky Revit. A je to vlastně zase synchronizace statusů vlastně z toho SAPu, kdy vlastně ty data si vytáhneme ze SAPu a producerem je šoupneme do fronty tracking orders. Já myslím, že to nemám pak pomenovaný přesně. A vlastně pak, čemu používáme, ještě nepoužíváme vlastně ten tracking objednávek, to znamená ty statusy jenom pro naše klientské centrum, ale jsme napojení na Heureka a Picard a vlastně ty statusy těch objednávek potřebujeme zpropagovat i do Heureky. To znamená, že k tomu, jak tady mám poznámku, jak to řešíme to tak, že vlastně do exchange nám přicházejí ty statusy a generují se nám vlastně do dvou front, to znamená jedné, mám tady příklad na order tracking a druhá Heureka card. Je to vlastně typ direct teď v tuto chvíli, ne, topic, bych, topic a roude se to přes ten wildcard hash, tím pádem se vám to dostává do obou front, je to vlastně, když si to představíte zpátky, jak jsem vám ukazoval ten příklad, tak je to jenom o tom, že vlastně uděláme ten funnel teď v tuhle chvíli, kdy jsme museli používat ten topic s tím hashem, ale do budoucna to chceme rozšířit dál, takže proto topic a můžeme potom rotovat i přes jiné bindings, vlastně ty pravidla. Tak ty konzumři vlastně pak jsou rozdílní samozřejmě pro Heureku a pro klientské centrum. Můžete si představit, že pro to klientské centrum potřebujeme vlastně všechny ty stavy, to znamená, že tam projdou úplně všechny, protože i ty Heureka objednávky jsou vidět v klientském centru zákazníka, pokud je registrovaný teda samozřejmě. A do Heureky vlastně projde jenom nějaká podložina těch statusů, protože to nejsou všechny objednávky vytvořené na Heurece. Tak to je další vlastně typ, na co to používáme. A teď trošku vidět blbě ten obrázek, ale tam vidíte, my tomu říkáme interně social box, v detailu produktu, kde můžete, jak je to špatně vidět, tak je to o tom, že se tam zobrazuje informace, kdo ten produkt naposledy nakoupil a před jakou dobou.
Takže tam jméno a první písmeno z příjmení a kdy to nakoupil, před jakou dobou. Jak je to vlastně řešení z pohledu toho Revita? Já trošku možná nebudu úplně mluvit o tom Revitu, ale o tom, jak vlastně tohle přesně řešíme. Je to o tom, jak už vlastně tady Petr říkal, že na tom webu všude sbíráme eventy, to znamená události, co uživatel dělá, to znamená, že pokud klikne tamhle třeba na přijat do košíku, tak se nám to někam zaloguje. Pokud se přihlásí, tak se nám to taky zaloguje, pokud vytvoří objednávku, tak se nám to taky zaloguje pod nějakým eventem. Funguje to tak, že ty eventy ukládáme na file systém, teď myslím, že je to do nějakého souboru přímo, a na té mašině běží Logstash agent, který vlastně bere ty eventy, které jsou v tom fileu, kde tomu Logstash agentovi definujete vlastně nějaký vstup. A výstup je vlastně ten soubor s těma datama a výstup mu můžete nadefinovat, co chcete, myslím, že tam to podujou, nevím, jako kolik jich je přesně, ale my to používáme v tomhle případě na to, že ty eventy dáváme do Elastiku, jak vám tady ukazoval Petr tu Kibanu, tak to je vlastně ono. A další částí je, že ten Logstash agent to umí dávat přímo do Revita. To znamená, že nám směruje ty eventy, dělal jsem nějakého producera a směruje ty eventy do exchange, nazveme ji třeba Logstash, a na tu exchange je vlastně navázená fronta, na kterou vybírají vlastně nějaký konzumři. V tuto chvíli to vybírají kde konzumři, kteří jsou nadefinovaní nebo napsaný v Node.js. Ten konzumer to nějakým způsobem zpracuje ten event a může ho poslat dál. V tomhle případě si vybírá event, jak jsme si ukazovali ty pravidla, ty routing klíče, tak my tam máme nadefinovaný, myslím, že tam je event.poručej.submit nebo nějak takhle se to jmenuje, a ten konzumer si to vybere a z toho konzumera se vlastně stane v tu chvíli producer a vygeneruje vlastně zprávu pro speciální frontu, která se jmenuje Redis Writer, a kde má vygenerovanou zprávu s nějakýma hodnotama pro Redis. To znamená, že z té fronty potom jediné, co se dělá, tak je směruje do fronty, a pak jediný, co tam je, tak vlastně navázaný konzumer, který dělá jenom to, že se stará o to, že zapisuje do Redisu. Jo, to je ten případ. A vlastně na webu krásný je to v tom, že pokud uživatel vytvoří objednávku u nás na webu, tak ve čtvrtém kroku košíku se vytvoří event to přes submit, uloží se někam do toho fileu, jak jsem říkal. Zpropaguje se to přes ten Revit, přes ty konzumery a dostane se to do Redisu. To znamená, že nespomaluje to vůbec toho uživatele. Teď si představte, že v tom čtvrtém kroku byste vlastně dělali všechno to, co teď jsem říkal, že to ukládáme, že to projde tou frontou, něco to s tím udělá, uloží to pak do Redisu, může se to s tím dělat samozřejmě další věci. Tak to se vůbec neudělá na tom čtvrtém kroku, ale jenom se to pošle do toho Revita, do té fronty. Ne, řekl jsem to špatně, dá se to do toho fileu. A jak to projde tím Revitem a zapíše se to do toho Redisu, tak vlastně nám pak stačí jenom na tom webu si nadefinovat nějakou komponentu, která si šáhne přes model do Redisu a vydáme si ty data pod tím klíčem, který uložil ten konzumer, který zpracovává tu frontu Redis Writer. Tak to je asi všechno, možná ještě mě napadá jeden případ, že bych na tom čtvrtém kroku, když jsme se o něm bavili, tak tam se samozřejmě stává mnoho dalších věcí, dalších use caseů. Není to jen o tom, že se vytvoří objednávka a vloží se do databáze, ale posílají se tam maily zákazníkům. Pokud je to VIP zákazník, může se poslat mail VIP zákazníkovi. Generují se tam různé eventy, generuje se tam hodnocení do heuréky. Tak pokud jsme tohle to všechno dělali, na tom čtvrtém kroku, tak vlastně vytvoření nebo jako zobrazení užívání toho čtvrtého kroku bude trvat strašně dlouho. Proto se to hrve prostě do těch front a vlastně vůbec to nespomaluje toho uživatele a ten uživatel se to zobrazí krásně na stránka rychle.
Tak to byl asi poslední use case, co mě napad. Je to všechno tak nějak v kostce, nebral jsem nějaké ty hodně technické věci, takže možná budou otázka. Dotaz? Ano. Co používáte za nějakýho démona nad dohledem a nad těma konzumerami? Jo, to jsem tam do těch přednášek slide nedával. Máme na nastaveného svýho, nebo nastaveného, máme naimplementovaného svýho démona. Je to jakoby skript pro nás, který máme vlastně na implementovaný skript, který automaticky umí spouštět procesy samozřejmě na serverech. Tomu říkáme ty konzumři a ty to zpracovávají, takže tam běží nějakou dobu a pokud v té frontě něco je, tak to vybírá. Děláme to vlastně na on-demand, to znamená na vyžádání. Já jsem tam nebral záměrně tyhle technické detaily z té fronty, je pak možný vybírat ty zprávy buď na vyžádání, to znamená, že se tam začnou štosovat ty zprávy a nějaký konzumr přijde, připojí se na tu frontu a začne si je stahovat. Druhý případ je ten, že v té frontě jsou vlastně nabindovaný konzumři z druhé strany. To znamená, že pokud do té fronty něco přijde, tak ta fronta ví, že má nabindovanýho konzumera a tu zprávu mu začne posílat. To znamená, že my jsme třeba v tom našem případě řešili to, že protože ten proces tam běží nějakou dobu a já nevím, třeba dejme tomu minutu, a když vám přijdou zprávy od té fronty před koncem toho procesu, tak se ten feed třeba 50 vteřin nic nedělá a potom to začne něco dělat. A my jsme dělali to, že jsme to nulovali. To znamená, že ten čas se zase prodloužil a my jsme tam udržovali spojení na ten Revit. Takže nám se stávalo to, že se nám třeba u toho trackingu objednávek ztráceli nějaký ty stavy a nevěděli jsme prostě, čím to je. A bylo to tím, že nám vlastně vypršel timeout při tom spojení. Jo. Další, jak by se to dalo řešit, tak jsou určitě další možnosti. Myslím, že jsem viděl nějaký supervisor Dčko, tak by se dal použít asi na to. Nebo si napsat taky nějaký svůj, taky možný. Takže my používáme vlastní napsaný distributor vlastně těch procesů. Tak, můžeme číst. Takže lze odeslat do Revit MQ message, která bude zpracována odloženě, například expedu objednávku a chci za dva dny poslat děkovný e-mail. Já myslím, že to chápu dobře, ale pokud by vlastně v tomhletom případě byste chtěli ten Revit použít tomu, že byste tam do něj narvali ty zprávy po vytvoření vlastně objednávky a za dva dny měli byste například na referálovou frontu, kterou budete vybírat, jenom podle času, která je v té zprávě. Což asi není dobrý, protože ten Revit na to není dimenzovaný, na to, aby ukládal sebe nějaký zprávy, museli byste si to uložit někam mimo. Jo, to znamená, pokud by, jak jsem říkal na začátku, ten Revit je jenom tutokáč, jo, to znamená, musí to tam, ta zpráva tam přijde a musí odejít. Pokud tam budete štosovat ty zprávy, tak se vám stane, že ten Revit najednou přestane reagovat, nebo se začne schovat divně, jo, není to vůbec tomu určený. Ta další otázka, jak řešíte developer production environment? Máte víc instancí Revita, nebo dvě hosty, nebo máte prostě jiné exchanges? Deployment production development, to myslíte jako by ten Revit. Deployment, je to dělaný vlastně, jak Indra měl na začátku tu svůj přednášku, tak je to generovaný nebo deployovaný šéfem přes. Takže vlastně to automatický deploy. A nevím, co tam podal, ale už to zvyzalo. No jakože třeba ty zprávy, třeba jaké testujete ve stagingu, na produkci, nějaké taky věci, protože ten, my třeba, když třeba mám dev server a mám na něm víc deploynutých těch instancí, tak se mě to mlátí, nebo musím mít různý B hosty. Tak jak tohle řešíte vy, jestli to nějak potřebujete řešit, nebo ne? Jo, tak to úplně přesně nevím, že to řeší kluci z Operations, ale máme tam cluster, který se skládá, myslím, ze tří serverů, takže nějakým způsobem se tam mezi sebou distribuje, jak je to nastavený, protože si to nevím. Že máte jedno vývojové prostředí a jedno produkční prostředí a to je celý. Ano, bude chvíli máme produkční, vlastně jako my tomu říkáme testovací a tam máme. Je to trošku, není tam tolik těch serverů, nejsou tam tři, ale třeba dva tam jsou, nebo jeden, a teď nevím úplně přesně, ale mám vlastně dvě prostředí na toho Revita. Bude chvíli.
Tak, monitorujete nějak počet messagí ve frontále? Ano, dobrý dotaz. My vlastně jakoby počítání těch messagí tam není úplně snadný, protože tam jakoby to nejde úplně, ale my vlastně při tom webovém sehrání potřebujeme to, aby jsme věděli, kolik nebo jestli ty zprávy jsou všechny zpracované. To znamená, musí to projít nějakým, když to řeknu, že my to nazýváme server, to znamená, že on tam běží nějaký velcí, kdo se počítá zprávy, kolik jich zpracoval, kolik jich bylo v té frontě, protože si potřebujeme ověřit to, že třeba ten warmup nakešuje všechny ty zprávy. Pokud by nenakešoval, tak ten Elastic, to znamená, že vlastně v tom warmupu nám projdou, až po tom warmupu my indexujeme ty produkty do Elasticu, takže my musíme projít, vybrat ty fronty dřív, než by se pustil ten Elastic indexem. To znamená, že tam je nějaký způsob, myslím, že teď máme jakoby přespole, že si nějakým způsobem detekujeme, kolik tam máme zpráv v té frontě, a jak to zpracováme, jak to odečítáme, tak je to rušené. Tak, další otázka. Celý koncept je asynchronní. Jak se řeší informování zpátky o výsledku zpracování? Dobrý, teď nevím, jestli to je přesně na otázka na ty fronty. Tam samozřejmě se může stát, že ta zpráva by se vám ztratila. To znamená, že pokud to ta fronta odešle tu zprávu tomu konzumerovi, tak ji může smazat. Nebo ji smazat nemusí. To je o nastavení toho o nastavení ty fronty. Tam je možnost nastavení na zprávu, jestli je persistent nebo non-persistent. Pokud je persistent, tak z té fronty je odeslána konzumerovi a čeká nějaké potvrzení. Pokud té frontě to potvrzení nepřijde, tak ta zpráva tam zůstane v té frontě. A pokud ten non-persistent znamená to, že ta zpráva se odešle a smaže se z té fronty rovnou. To znamená, že já si nemyslel. Ano? Já si myslím, že se ptali na RPCčko. Na RPCčko. Který tam je? Jo, takhle. To už je pryč, to už je celý dobré. Tak popravdě o tom RPC, vím, že to tam existuje, my to nepoužíváme a moc o tom nevím, takže... Jak se řeší informování zpátky o výsledku zpracování? Nevím, jestli to je na to RPC, to je nám úplně přesně, já nevím. Já myslím, že jo. Jo. Tam je to... Nebo ty znal ten? No, tak jako, mě to přijel vždycky. Jo. Já bych to chápal možná, než že někde klikne, ono se odešle do Rabbita a tomu, kdo kliknul, se odešle nějaká informace zpátky. Ono, když se tam použije to RPC, tak tam se jakoby při tom vytvoření té zprávy vytvoří nějaká anonymní fronta, na které naslouchá ten klient, který tam tu zprávu poslal. A do té anonymní fronty ten konzumer pak má poslat odpověď. A ona se pak smaže, až se tam ta jedna zpráva smaže. No, tak to je vlastně to samé, co jsem říkal, že jo? Ale jako to je zabudovaný třeba v tom, jakože... Jo, jasně, tak to se asi může použít, ale vlastně u té deklarace té fronty vy můžete říct, teda k té deklarace fronty, u té zprávy můžete říct vlastně, jestli chcete persistent nebo non-persistent a nemusíte používat takové to RPCčko, jo? Já nevím přesně, k tomu se to používá, opravdu nevím, takže... Třeba když už o to chce počkat na nějaký výsledek operace. Třeba Ajax Springem nebo Socketem. Si něco otevře a čeká, až se to zpracuje a pak se mu ukáže hnedka výsledek. Jo. No, tak je to možný, jo. Já říkám, my to nepoužíváme, takže já úplně přesně jako do detailu to neznám, to RPCčko, jak se tam používá. Tak, co se stane, když pro danou zprávu není dostupný žádný konzumer? Myslí to ve frontě do doby, než si zprávu někdo vyzvedne. Ano, to je, co jsem tady vlastně říkal, to znamená, že pokud ten konzumer není dostupný, nebo to znamená, že tam máte třeba nadefinovaný 4 konzumery a ty to začnou zpracovat, ale to všechny jsou full, tak samozřejmě ta zpráva tam zůstává a čeká na vybrání. Ale ten koncept je takový, vlastně, že ty konzumery vlastně jsou napojení na tu frontu a ty nic jiného nedělají, než jenom čekají, jestli tam nějaká ta zpráva bude a začnou to zpracovávat. No, to je vlastně postavení celý. Takže říkám, mohli byste to udělat vy vlastně špatně tak, že byste prali vlastně ty zprávy do nějaké fronty a nevyvíjali jste ji, tak byste z toho dělali nějaké úložiště a jak říkám, opakuju znovu, ten Rabbit na to není stavený, to znamená, že to je průtokář.
jak se řeší možnost pádu serveru a obnovení nespracovaný stav ve frontě. Jak se řeší možnost pádu serveru, opět Revit nabízí nastavení pro exchange, pro queue, pro ty fronty, jsou to nastavení durable a transient. Durable, pokud ta fronta má nastavenou vlastnost, tak vlastně po tom restartu serveru se sama obnoví, to znamená, ta exchange vlastně se sama nadeklaruje, sama se obnoví, ta fronta to samý, to znamená, že pokud se restartuje, tak se obnoví, nadeklaruje se znovu, pokud ji máte nastavenou jako transient, tak po tom restartu serveru se ztratí. To znamená, že to musíte nadeklarovat z té aplikace, buď z toho producera, nějaký programovací jazyka, nebo si to tam naklikat, RevitMQ má takový pěkný administrátorský rozhraní, jo, takže musíte to prostě nadefinovat, pokud máte ten transient. Říkáte všichni MOLU MySQL, říkáme to, nevím, jestli to říkáme všichni, já jsem třeba ještě do, já vím třeba, dejme tomu tak 5 měsíců zpátky říkal MySQL, ale byli jsme na konferenci s kolegou s Petrem v San Francisku a tam všichni to říkají MySQL. Tak možná proto teď říkáme všichni MySQL. Tak, jde nějak nastavit prioritu zprávy tak, aby některé byly vyřízeny přednostně. Jde to řešit tak, že si to naimplementujete sami, to znamená, že do té zprávy vlastně máme vchodit nějaká priorita, můžete to routovat třeba podle priorit, to znamená přes ten routing klíč, že budete mít priority 1 až třeba 10, nebo můžete to definovat přímo do toho stringu, ale myslím si, že ty zprávy, my to teda nepoužíváme, ale myslím si, že v dokumentaci je to, že ta zpráva má možnost mít nadefinovanou nějakou prioritu. Ale popravdě nevím, nevyužili jsme to zatím, ale zatím to nepoužíváme, takže nevím. On to ten protokol umí, ale Revit s tím nemůže pracovat. Je že... na to nějaký plugin? Je? Je na to plugin, ale moc dobře myslím, nefunguje. Ne? Že je nějak divně, tak jo, tak máme info teda, že tam existuje nějaký plugin, ale že tady to nějak nefunguje. Tam není něco ideálně. No, ta prioritizace je trošku takový oříšek, si myslím, no, jako jak to řešit. Je to asi v tom principu vlastně by to mělo být tak, že vlastně do té fronty vám to přijde, jak to začnete zpracovat. Říkám, musíte začít možná zkusit to, říkám, jakoby ty pohrát s těma routing klíčem, znamená se tady tu exchange jako topic a zkusit si pohrát s těma routing klíčem, takže vlastně to máte stejný, jako kdybyste třeba generovali logy. To znamená, nadefinovali byste si exchange pro logy, a tam by vám přicházely zprávy s routing klíčem log.error, log.warning, log.nevím, co ještě může být info jenom. A můžete potom vlastně směrovat ty zprávy podle routing klíče. To znamená, můžete si nadefinovat fronty, které budou směrovat třeba nevím, přes hash. To znamená, všechny ty logy budou někam směrovat, nějaký fronty, ty konzumři si budou něco dělat. A pak si můžete udělat vlastně fronty pro jednotlivý ty typy, takže pro error si uděláte frontu a budete tam směrovat jenom s klíčem log.error a můžete si zpracovat jenom ty errorový logy, co mě teď napadlo ještě. Mám dotaz, jak to šíte třeba, když zpracování nějaký message fail, tak třeba neměl jste ten heurek a košík, nebude dostupný k API, vrátilo by se to do fronty, ale hned ta fronta by, consumer by tam byl a hnedka by to zase vyžádal a no, mělo by se to řešit tak, mělo by se to řešit tím potvrzováním. Jo? To znamená, že tu zprávu vlastně nepotvrdit, nastavit si tu zprávu, že teda, nebo do toho konzumera, takhle, aby ta zpráva tam přišla a vlastně ta čeká na to potvrzení, že ta zpráva tam pořád je. A když mi to přijde do té aplikace, já to potvrdím a někde mi to lehne, že protože Eureka není dostupná, tak samozřejmě ta zpráva se smaže. Ale já bych si myslel, že takový best practice je potvrzovat to, až vám to projde celou tu logikou, to znamená, že se napojíte na to API, odešlete to tam a tím pádem vlastně až na konci někde můžete potvrdit vlastně tu zprávu, jakože jo. Jasně, ale tam message fail, nepotvrdí se to, ale hned vám naslouchá consumer, tak ji hnedka zase znovu odebere a bude se takhle zoufale snažit. Jo, takhle to myslíte, jasný.
nemáme to tam jako řešení, ale máme na to teď vlastně projekt, kdy chceme řešit vlastně nějakou univerzální platformu pro ten Revit, kdy tohle to všechno bude řešit. To znamená, že se tam zopakuje třeba, nevím, nějaký počet a potom se to uloží někam třeba do databáze a vybere se to tam nějak něčím a pustí se to třeba přes nějakou prostě, že se to pošle do té samé exchange, že se to narve do té fronty znovu a zkusí to svou dostat znovu. Pak myslím, že tam existuje nějaké nastavení ještě, teď nechceme napadat, dead letter queue, takže tam jde vlastně taky něco taky udělat a tam se to dá routovat i s tím, že se dá odkládat ten čas. To znamená, že se dá posouvat, že to zkusíte jednou za minutu, pak mu nadefinujete, že to se zkusí jednou za 4 minuty, když se to zase nepovede, tak to zkusíte se vám, že za 20 minut. Takže tím se to dá nadefinovat, to bude nějaký možný přístup. Ale pokud vlastně by ta hledověka byla nebo prostě jakýkoliv API byl nedostupný, tak samozřejmě se vám tam bude točit pořád. Jo. Ale to se asi jako nestane jako nejhorší případ. A proto vlastně chceme jako nadefinovat ještě univerzální platformu třeba u nás, aby se to ještě nějakým způsobem takhle dalo spustit znovu celý. Ještě nějaký dotazy? Nejsou? Tak já vám děkuju.